Dnes vám poradím, jak nastavit pohyblivé tapety na PC pomocí Lively Wallpaper. Tak teď vidíte, že už já tady jednu tu tapetu mám. Ukazuje mi to tady různé hodnoty, konfigurace toho noťasu, na kterým to video nahrávám. Ale ukážu vám ještě další tapety, je jich tam celkem 12. Takže stačí si takhle otevřít Microsoft Store, tady na počítači, a tady napíšete nahoře Lively. Takhle. Tohle. Tak a já už to mám stažený, ale má to asi 400 mega. Takže chvilku vám to zabere, než to stáhne mě na tom noťasu. To trvalo, nevím, 2 minuty asi. Takže tady to otevřu. Je to v podstatě klasický pozadí, který máte ve Windows, ale není to prostě jako obrázek, ale je to video. Takže je tady těch pozadí 12. Já vám nejdřív ukážu, jaký ještě tady jsou možnosti k tomu. To kliknete na to ozubené tlačítko. Můžete si tady vybrat, že se vám to bude automaticky spouštět se systémem Windows. Můžete si tam i přiřadit ikonu systémové lišty, zapnout. Všechno je zapnutý, jo. Efekty, uživatelské rozhraní. Tady máte i hlasitost. Že pokud některý jsou se zvukem, tak se vám přehraje zvuk, když jste na ploše. Tak tady nějaký výkon, aby se to spustilo přes celou obrazovku, to mám vypnutý. Takhle je to výchozí nastavení, jo. Nic jsem tady neměnil. Zaměření aplikací na notebookách při zapnutí baterie, při zapnutí spořiče baterie, aby se to pustilo, když jste na vzdálené ploše. Tapeta. Obrázek plochy máte vypnuto. Jo. Vstup tapety. Předávač videa a tak dále. Systém, téma hlavního panelu vypnuto, ladění, to je nějaký pro vývojáře možnosti. Takže takhle tam ty možnosti jsou. Můžete, když máte víc obrazovek, můžete si dát na jednu obrazovku ten šetřič, na druhým třeba nebudete dávat nic. Můžete si tady přidat i vlastní tapetu, ale může to být i takhle YouTube video. Protože tohle taky budou asi videa. Hejbací. Takže je jich celkem 12. Když si dám aktualizaci, že by mi tady přibyly nějaký další, to asi ne. Takhle v té knihovně tady jich je 12. Tady si kliknu ještě na nastavení, jak tady máte 3 tečky, tak máte tady nějaký nastavit jako tapetu, náhled, přizpůsobení, otevřít umístění souboru. Tady uvidíte, kde to je uložené všechno. Sdílet, odstranit, upravit. Tady máme první fluids simulace. Tak tohle, to je za mě top. Takhle, jak jezdíte myší, tak za váma jde v podstatě ta barva, jakoby, jak kdybyste měli barvy a vylili je na paletu a pak tam jezdili po tom štětcem. To se mi líbí opravdu hrozně moc. Tak, to máme tu první. Tak jako další je tady living room. To je jenom takový kolečko, jo. Tak tady nějaký akorát domeček. Tady mám čas, který je docela je aktuální, 13.42. A takhle máte domeček. Kdybyste dali okolo ty ikony, mohlo by to být zajímavý. Tohle mě moc nezaujalo teda. Tak, co tady máme další? Déšť z Matrixu. Kdo pamatujete film Matrix? Byly tuším 3 díly. Tak, to už je snad 30 let. Tak tam byl v několika scénách, tam byl tady ten, tohle pozadí. Sice tam nebyly čínský znaky, nebo co to je, tady na tom šetřiči, ale byly tam písmena a číslice, ale jako připomínka může to být taky zajímavý. Tak pak tady máme medúzu. A co umí medúza? Medúza by se asi taky měla hýbat, ale moc se jí nechce teda. Tak tohle je docela pěkný.
Každopádně ty šetřiče jsou dost náročný na výkon procesoru. Já tady mám jenom 8 GB RAMku, asi by to chtělo trošku navýšit, protože se to načítá docela delší dobu, než je zdrávo, řekl bych. Tak tohle taky takový zajímavý šetřič. Pozadí. Tady nějaký tunel hudební. Asi pokud byste si pustili hudbu, tak vám to tam bude dělat nějaký efekty. No, trvá to teda opravdu dlouho. Tak ten tunel vypadá takhle. Taky jak když máte velký brejle s několika dioptriema, necháte si je doma. Tak asi takový pohled bych chápal. A tohle nic moc. Tak pak tady máme nějaký Music TV. Většina těch pozadí funguje s tím, když třeba pustíte video, to mám pocit, že u té televize by tam taky mělo hrát nějaký klip, pokud si tam pustíte nějaký video, nebo když si pustíte hudbu. Jo, stejně jako tady. Pokud bych něco měl puštěnýho, tak by se tady mělo něco na té obrazovce nebo i okolo zobrazovat. Ale kvůli licencím YouTube, když tam dáte nějakou hudbu svoji oblíbenou, tak pak vám nejde monetizace, což je zpeněžení těch videí. Z toho důvodu jsem nic nepouštěl. To máme tady Parallax. Tak to vypadá jak nějaký divadlo pro děti trošku. Už tady chybí jenom nějaký takový figurky na špejly, které by tady takhle vybíhaly, ale no, taky takový zajímavý celkem. Tak pak tady máme periodickou tabulku. Milovníci chemie musí být nadšení. Můj švagr je chemik, takže tohle mu určitě doporučím, protože ten by na to koukal taky jako s nadšením určitě. Tak další, tady máme déšť. To mě dneska bohužel stačí se podívat z okna, tam taky prší. Takže tady máte déšť a pozadí nějaký hory. No, pěkný. Pěkný je to celkem. Tak nakonec si nechám můj oblíbený. To mám dám nakonec, potom. Tak tady nějaký kopec. Jeden kopec. A tady máme datum. Den, měsíc a čas. Taky takový nic moc. Tady máme nějaký trouhelníky a světlo. Takhle pokud byste jezdili baterkou, svítíte na ty trouhelníky. No, někoho možná zaujme, mě teda moc ne. Tak a nakonec si nechám tady Simple System. Ten jsem si už zapnul na Noťasu, protože ten se mi líbí nejvíc. Tady máte základní desku počítače a tady okolo se vám zobrazí konfigurace a vytížení těch různých komponent. Tady máte procesor, tady grafická karta, tady je paměť, vidíte ho 8 GB. Chtělo by to aspoň jednou tolik přikoupit. A tady je vytížení síťové karty a jelikož jedu přes Wi-Fi dneska, tak tady mám nulu. Jo, tady vidím, že ta paměť je skoro na 100%, takže je jasný, jak moc to vám to vytíží toho kompa. Takže určitě pokud máte, nedej bože, 4 GB nebo třeba taky jenom 8, tak asi bych to tady neinstaloval do počítače, ale nahrál bych to, až když bude té paměti víc. Tak schválně mi napište do komentářů, který ten šetřič se vám líbí víc. Můj favorit je rozhodně tady ty fluidy a pak tady ten systém. Tak budu rád, když mi tam napíšete toho vašeho favorita.
Teď když na to koukám, tak i ta medúza není špatná, pokud se to takhle hejbe. Takže snad tento tip, jak si vylepšit Windows, vám pomohl. A příště se budu těšit u dalšího videa. Ahoj.